Vítám vás u svého dalšího videa, kde si dnes představíme limitovanou edici herní konzole Xbox 360 Slim, která mimo jiné obsahuje hru Gears of War 3 a dále 2 ovladače a tak dále. Takže já vám nejdřív ukážu, jak vlastně vypadá to balení. Tak abyste to měli možnost vidět ze všech stran. Tak, ještě tuhle. Tak. Takže to máme tohleto. A teď teda se můžeme podívat, co toto balení vlastně obsahuje. Tak. Doufám, že zase přijdu na to. Je vždycky už klasika, že pokaždé zkoumám. Jo, tady. Tak. Hlavně nepoškodit obal. Tak. To je zase klasický manuál, který vlastně je k nalezení vždy u herní konzole. Tak. Takže jako další tu máme takhle pěkně zabalenou herní konzoli. Já ji samozřejmě rozbalím, abychom se mohli podívat, jak vypadá. Tak. Takže, jo, mám obráceně. Tak, takhle se můžete podívat, jak vlastně vypadá tato speciální limitovaná edice. Tak, ta teda kromě jiného obsahuje 320 GB hard disk a to je asi tak, dá se říci, všečím jako výjimečná, kromě toho zbarvení. Tak, další věci, podíváme se, co se v balení nalezá dál. Tak, první je opět kupon na stažení skinů a jako zbraní a potom dvoudenní gold účet. Dále tu máme hru Gears of War 3. Tak, dále to rozděláme, podíváme se. Myslím si, že tím úplně nejzajímavějším, mimo jiné, je také ovladač, který je takto vyvedený. Tak, já to takhle natočím. Jste viděli, jak vypadá. Tak, ty jsou tomu dva. Díváme se. Kabelový headset. Normální, co se běžně dodává, akorát v černé barvě. Komponentní kablík. Napájení. Tak, to je znova napájení, takže tu nic. Tak, a jako poslední vlastně v balení nalezneme opět klasický manuál. Tak, ještě jednou vám ukážu detailně konzoli jako takovou, která se skutečně liší hlavně vzhledem a hlavně si myslím tím 320 GB harddiskem. Tak a
tímto bych asi toto video ukončil. Ještě po to takhle dám ten ovladač, ať to máte takhle pěkně. Takže děkuji za pozornost a u dalšího videa se těším, na shledanou.